Roberte, jaké velké to zklamání navzdory tomu prvnímu střeleckému probuzení v sezóně? Dal si 2 góly, ale je to první porážka, navíc doma, i když pravda, soupeř v podobě Prostějova patří mezi ty kvalitnější. To určitě porážka mrzí hodně, že? Protože doma si myslím, že by se měli vyhrávat a máme jako dost silný tým na to, aby jsme doma vyhrávali. Jo? Takže určitě zklamání velké. No a... Musí zaznít podobná otázka jako na všechny tady, co se stalo v tom začátku zápasu, tentokrát z vašeho pohledu. Už jsem to tady jednou zdůrazňoval, 4. minuta, prostě v 3 vyložené šance z toho, 1 gól v podstatě hned z první střely. No tak neměli jsme úplně nejideálnější start vlastně a soupeř tam lítal, jako vletěli do nás na sériu, až jsme to nečekali. Měli tam nějaké šance, no a bohužel dali hned první gól a to se odvíjel celý zápas. No, že... Vlastně měli celou dobu vlastně vedli a mohli si hrát svůj hokej a už jsme stihli ten naskok jejich dohnat. Loni to nebývalo až zase tak pravidlem, ale letošní ty 2 domácí zápasy a v podstatě i s tím loňským nešťastným čtvrtfinálem s Novým Jičínem to naznačili, že se vám strašně těžko útočí doplnit, kdy ten soupeř zodpovědně brání to střední pásmo. To šlo vidět v podstatě i dneska, kdy Prostějov měl nahráno, nemusel se hnát dopředu. Jak je to těžké probíjet se tady takovou zhuštěnou obranou v tom středním pásmu, kdy vy opravdu tu jejich branku musíte dobývat pomalu jako pohádkový hrát. A dá se právě předpokládat, že tenhle obrázek vzhledem k těm vašim ambicím a k té kvalitě kádru asi bude letos v Gdyni hodně často. Jo, tak určitě, jako, jak už jsem tady slyšel trenéra, tak říkal, že to samé prostě, ti soupeři už to není jak loni, kdy tady prostě přijeli a nevěděli co čekat. Prostě oni tady už přijdou bránit a ze zabezpečené obrany nikam se neženou, prostě hrajou na breaky a čekají, co prostě vytvoříme my, no. A jako, je to těžké, protože hráči stojí ve 4, že jenom jedním atakujou a stojí to strašně moc sil, no. Než se tam prostě dostaneme, udržet se na tom puku, než vůbec si vypracujeme nějakou šanci a soupeř potom vám ujede, ne, třeba v té 4. minutě, jako dneska dá gol a je to zvedne na koně a hrajou potom uvolněněji, no. My jsme tady doma, že od nás se čeká vítězství, hrajeme ne v křeči, ale trošku přece jen to mužstvo znervozní, jak hraje doma a prohrává, že? Takže není to optimální, no, jak dostane mužstvo ve 4. minutě hnedka gola. No. Jak jsi viděl ty ze tvého pohledu vaše přesilovky? Vy jste tam zhruba v polovině prostřední části hry měli výhodu minutu a půl hrát s výhodou 2 chlapů na ledě. Nevyužili jste přesilovku 5-3? No, tak to byla to škoda, protože přesilovky rozhodují v dnešním hokeji hodně zápasy a vlastně 5-3 to je přesilovka, která by měla končit golem a se to bohužel nepodařilo. Nebylo tam z tvého pohledu málo střelby, protože jsem měl pocit, že možná někde až zbytečně jste to roztahovali do stran? Tak já, máte pravdu, jako podle mě tam v 5-3 to musí být střela za střelou a prostě nějak se to tam, když to neproletí přímo ta střela, tak se to tam prostě nějak dorazí do kopáry s golmanem a prostě bohužel nedali jsme 5-3. Ne? Takže dalo by se říct na základě téhle tvé odpovědi, že i ten důraz v tom předbrankovém prostoru, tak jak si na něho po Frýdku místku stěžoval Martin Potočný na webovkách, tak asi taky nebyl optimální. Tak určitě, tam ty odražené puky většinou měl prostě, jo, je to aj trošku štěstí, že ty puky se odráží k ním, ne k nám, ale to není vymluva, to je prostě, to tak někdy v hokeji bývá, že ty puky se odráží k soupeři a není vám přáno. Roberte, díky.